dneska jsem natočil to. Dneska bychom se mohli kouknout na nějaké ty horory. Horory bychom se mohli kouknout. Na to se nebudu koukat. Toto ne. Bude to hnusný. Ale například koukneme se na Mega Fitmana. Tak jdeme, kámo, koukneme se na Ahoj, tady Iga Šviontek. Chcete vědět, jak pečují o své Reklama zuby? blbá. Takhle ne. Vybrala jsem si Ale elektrický kartáček Oral-B a Mega s Fitman, kulatou kartáčkovou ten je hlavou, dobrý. která se přizpůsobuje Ten tady zubům má a odstraňuje o ale 100% více vtipný zubního videa. plaku Příště než videu manuální bychom se mohli kartáček. kouknout na Oral-B vtipné Ion, o videa. 100% čistější zuby. Vyměňte Tohle zubní bys- kartáček ještě dnes a užívejte si pocit dokonalé kartáček čistoty. Užít si svátky s naší velikonoční nabídkou, to se vyplatí. Přeskoč to. Od čtvrtka v Lidlu filet z lososa z kůží v No. ceně 29. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videjka ze série Strašidelné videa. To spíš mám říkat já. Vydávám taky u videjka a bla a jdeme se koukat na Mega Fitmana. Nevím, já se omlouvám, že kopíruju Mega Fitmana, ale to není kopírování. To je, se na něj kouká, jakože se na něj Já kouká. doufám, že se na dnešní videjko těšíte, že se vám bude líbit a že se ho užijete. A chtěl bych vám říct jednu věc. Pokud nedáš odběr se zvonečkem, tak přijdu večer pod tvojí postel a neumíš si představit, co tě bude čekat. Takže okamžitě klikni na odběr, protože jakmile nebudeš pod 100 000 odběratelů, Jo, a ještě bych se vám chtěl poprosit, dejte mi, prosím, odběr. Jestli se vám líbil můj, jestli chcete, tak jo, a jestli nechcete, tak ne. Ale když vy dáte odběr, tak mě tím nejen podpoříte, ale dáte mi radost, aby jsem točil víc odběratelů. A moc děkuji, že jste mi přidali 4 odběratelé. Děkuji. Můj cíl je dosáhnout 100 odběratelů. Moc děkuji. tak tě budu chodit strašit ve snech. Čo sa plazí v tme, borci? Na Reddite v sekcii, kde sa riešia duchovia, sa objavila fotka, ktorá okamžite rozprúdila vlnu diskusí. Jej autor uvádza, že ju objavil na Facebooku asi pred 10 rokmi. Miesto, kde bola zachytená, má podľa neho smutnú minulosť. Iba rok predtým tam došlo k tragédii. Mladý muž, ktorý pracoval v miestnom kine, si vzal život na nedalekom moste. Aj. Dodnes tam stoja F-ko do chatu pro borci. F-ko do chatu všichni. sviečky, kvety a plyšové hračky na jeho pamiatku. Keď Ty kytky, tak to bylo krásný. Ale když jdeme kamo průzkumník. Pojď, jdeme jako prozkoumávat teda. Počkej, jdeme prozkoumávat. Ukáž. Je to rozmazaná fotka. Takže by to jako mohlo, by to být skutečný. sa na túto fotku pozrieme, na prvý pohľad vidíme To je Skinwalker normálně. Ty kokos. OK, boys. len obyčajnú osvetlenú cestu s mestskými svetlami v pozadí. No, Ale ak ju priblížime a zosvetlíme, začne sa objavovať niečo zvláštne. ty To je nějaký opilej muž, ne? Že tam prostě také to je opilej muž. V strede cesty sa rysuje silueta. Niečo, Jako vypadá dobře creepy, no. Taková úplně jako mega hubená, že? Ty vole. čo pripomína To kdyby se to prostě, nevím, ale mě to připomíná jako prostě psa zmutovaného do člověka a ten člověk je přitom opilej a je hrozně hubenej. na sivú postavu na 4 končatinách, ako by sa plazila alebo čupela. Je to zahmlené bez výrazných črt, no práve tá neurčitosť je na nej desivá. Pri pohľade na túto scénu mi napadlo, ako často sa podobné zábery spájajú s legendami o záhadných humanoidných bytostiach. Jo, no. Skinwalkery z indiánskych legend sú Ty opísaní vole. ako temné entity, ktoré Tak to kámo, to by jsem zdrhal. Kámo, cože, viděli jste to? sa pohybujú štvornožky a naháňajú hrôzu. Tak to bych běžel trošku rychlejš, kamaráde, kdybych tohle viděl. A Kdyby mi to dochýdalo, tak by co by jsem udělala? Já by jsem vypálil normálně
Já, kdyby jsem tomu utekl, tak i hned letím na letiště a prostě letím úplně nikam pryč. Potom je tu mýtický Rake, beztvarý bledý tvor s dlhými končatinami a kokos. prázdnym pohľadom. Fuj. Samozrejme, existuje aj racionálnejšie vysvetlenie. Mohlo by to byť zviera, Kámo. napríklad pes, ktorý sa práve zdvíha zo zeme. Niektorí dokonca tvrdia, že je to obyčajný človek, možno niekto, kto zakopol alebo sa pokúša postaviť. No Blbost, kámo, blbost. Tohle nevypadá jak člověk, jakože vůbec. aj tak, pohyb na štyroch má v sebe niečo neprirodzené a vyvoláva inštinktívny Počkej, kde je jeho tělo? Tak to za mě to je Rake. strach. Vypadá trošku, že to má i rohy, jakoby. Tady A jestli nevíte, co je Rake, tak já vám to vyhledám. Já jsem dal nakupování Rake. Bytost. Rake je městská legenda a krývá samozřejmě bytost podobu člověka, postava se vyznačuje vledou. Jo, když tak si to tady zastavte, přečtěte si to, ale já pokračuju videu. Tak pokračujeme. tady, těžko říct, no. Na podvedomej úrovni nás tento obraz núti pripraviť sa na útek. Čo je však zvláštne, je práve tá náhoda. Prečo bola táto fotka vôbec urobená? Autor príspevku tvrdí, že chcel iba zachytiť atmosférický záber cesty pri západe slnka a až neskôr si všimol postavu. Jako představ si, že uděláš fotku a pak tam nebude ta postava, no. Jakože, nevím, no, jakože by jen tak fotil takovouhle cestu. Kdyby jsem něco vyfotil a pak by jsem po týdnu zjistil, že na té fotce někdo je, zdrhnu z baráku a normálně letím pryč. Už jsem to tady řekl dvakrát, ale to by jsem prostě udělal. Jako když prostě někdo chce. Tak dobrý. Trvá to docela dlouho, tak já bych to přeskočil sem. Philips One Já Blade jsem oholí bohužel to jakkoliv husté přeskočit, vousy. Rychle a protože snadno. by jsem neměl čas. Ale Reset jestli vás vám bude ochrání líbit i na video, veřejné tak síti. mi tam klidně- Skrýjte se před A online podvody s VP. počkejte. Ještě mi tam šupněte like na tohohle video. Můj Paka grafik waka nemá paka šanci. paka. Mhm. Jako čekal jsem cokoliv. Waka waka, baka baka. Jako čekal jsem hodně, ale nečekal jsem tohle. Hlas bol podľa nej až príliš jasný, dokonca tvrdí, že odpovedala nevedomky v spánku, pričom mužský hlas nepoznala a zdal sa jej cudzí. Pokúšala sa preložiť, čo hlas hovorí, no nič z toho nedávalo zmysel. Zaujímavé je, že v byte má aj inteligentné zariadenie Alexa, ktoré sa však nachádza v obývačke a preto je nepravdepodobné, že by mohlo byť zdrojom takej čistej nahrávky. No mě to většinou mluví jinak, ne, ta Alexa a tyhle věci. Viac však znepokojuje jasnosť hlasu. Záznam znie až nepríjemne ľudský. Je možné počuť aj jemné zvuky pier pri artikulácii slov, čo naznačuje, že zdroj zvuku bol veľmi blízko zariadenia. No to určitě, no. Ak ide o človeka, predstava jeho prítomnosti bez vedomia Ale to by ten jako chytrý vysavač, nebo nějaký ten Amazon, nebo co to tam bylo, tak kdyby to bylo v obýváku, typuju, že ono tam bylo v popisku, že to bylo v posteli, tak typuju, že ten obývák je asi jako někde trošku dál, než v ložnici například. Tak ale to by nebyl ten vysavač, nebo ta chytrá oddělení, protože je to daleko. obyvateľky by bola omnoho desivejšia než paranormálny jav. Jako A je, proč mi to vůbec posílala? Jako normálně ve 3 hodiny. To je zajímavé, ve 3 hodiny. A ve 3 Je to hodiny divný. se prej dějí nějaké věci. Jo? Jenom tak si to koukněte. Paka. Já. Waka waka paka paka. Mhm. Waka baka baka baka. Toto jsem přesně prostě úplně jak i říkal. Čekal jsem waka baka baka, ale ne toto. A vidíte, tady je přesně prostě, koukejte. To je přesně. Desivejšia než paranormálny jav. jako je to Prostě, divný. prostě tam Baka. byl toto. Já. Waka waka paka paka. Mhm. Víte? Waka waka baka baka. Nebo. Tohle je sás, kámo, to je hodně divný, ne? Tiež aj To, jako, co to je, kámo?
její manžel, no a tam nebyl nikdo, ona říkala, že žije sama. Vaka, vaka, baka, baka. Aj samotné slová naháňajú hrôzu. Výrazy ako vaka vaka, baka baka môžu pôsobiť ako nezmyselné mrmlanie, Teď nám to vysvětlí, podle mě to bude něco borci s tím. To bude něco s nějakým ďáblem, borci, 100%. Poslouchejte. no v niektorých kultúrach vaka znamená kráčať alebo spievať a baka v japončine označuje blázna. Možno Aha. ide len o náhodné, nezrozumiteľné zvuky, ale nemožno vylúčiť ani to, že tieto slova Takže je to jako prostě nějaký bonus, který tam je pod postelí a říká vaka, vaka, baka, baka. Baka znamená, že je blázen. A že vaka znamená prostě nějaký, nevím. môžu mať skrytý význam Já si myslím, že to bude něco jako strašidelnějšího, no. alebo odkaz. Stále je však záhadou, ako No, takže to by asi bylo všechno z tohohle videa a vyšlo video. Tady vyšlo video, takže se na to klidně koukněte a uvidíme se u dalšího videa. Tak odběr prosím.